Takže už se natáčí. Ale jako... Je to, já jo, zase Stáhni se jak bez, tak to se vidí. Já mám prst. Včera se jenom rel, A máš ho tam? Video na netu. Chce natočit, tak co? dělej nějakou musíš dát nějakou Zaber ten pupek její. Jo, musíš dát kozy, hele, jak říkáte. Žuje, ty vole. Prsa dej ne. Já nevím, nahoru, ne, nahoru. No, tak dolů. Tak co bez těma prsama, táta chtěl prsa víc. Dobrý. Tak už? No, já to dám na net, nebo? Hledám. Naštěstí CB. Takhle parádko ještě. Pojď sem. Pojď. Já nejdu. Jdu maličku má. To ne, ona ví, že jsem hodnej. Spíš uteklo. No, to stopne, ať to není velký. Dej stop. Dej ten modrý. Smačně.